máte rádi chytrou zábavu a chcete se při ní ještě něco naučit, pak určitě navštivte zábavní vědecký park Vida v Brně. Tady mají spoustu poučné zábavy, jak pro děti, tak pro dospělé. Vyhrazené parkování je podélně přímo u budovy Vida. Pokud ale bude obsazeno, je možné se dohodnout se zaměstnanci na pokladnách a zaparkujete přímo pod nájezdovou rampou, která vede ke vchodu do budovy. Výjezd po rampě, která má vyšší sklon, je jediné místo, kdy budete během své návštěvy potřebovat pomoc rodiny nebo asistenta. Jestliže se vydáte do Vidy sami, informujte dopředu pracovníky u pokladen, rádi vám pomohou. Do objektu se vchází otáčivými dveřmi. Je na nich umístěn zvonek, který zpomalí otáčení, takže jimi bez obav a pohodlně projedete. Do Vidy chodím často, nejčastěji se školou nebo s kamarády. U pokladen obdržíte svoji speciální vstupní kartu. Pomocí ní se dostanete do prostor, které vedou k výtahům a v prvním patře k bezbariérovým toaletám. Ty jsou v celém objektu plně bezbariérové a prostorné. Dvě jsou umístěny v přízemí, první hned za hlavním vchodem. Další toaleta je v prvním patře a poslední v suterénu vedle restaurace. Vida Park je opravdu pro všechny, malé i velké. Věřili byste, že nejčastější doba, kterou tu návštěvník stráví, je 3,5 hodiny? O nejoblíbenější místo mi ani tak nejde. Mně jde o čas, který strávím s kamarády a užiju si s nimi společné chvíle. Na ploše 5000 m² je umístěno 170 interaktivních exponátů, kterých se prostě musíte dotýkat, abyste je uvedli do provozu. Pomohou vám lépe porozumět světu kolem nás a přiblíží základní principy přírodních jevů. Součástí vaší vstupenky je i možnost shlédnout Science Show v divadle vědy. Dostanete se do něj za malou chvíli jednoduchým výtahem. Vědecká show je jedinečné představení na jedno téma se zábavnými pokusy, kterých se účastní i diváci. V sále sedíte přímo proti účinkujícím a jsou zde vyhrazena 3 speciální místa. Z přízemí do patra využijte nákladní výtah umístěný hned vedle hřiště pro nejmenší. V této části Vida Parku jsou dočasné expozice, které se někdy putují z celého světa. Opět vám nezbyde nic jiného, než si hrát, zkoumat a řešit. Občerstvit se můžete během her v bufetu v prvním patře, nebo zde také nechat čekat unavené rodiče. Restaurace je v suterénu budovy. Příjezd k výtahům a výtahy samotné fungují na kartu, kterou jste obdrželi u vstupu. Ráda se určitě přijdu podívat, protože je to velice dobrý zdroj zábavy a zároveň i poučení.